Ej, s váma Romin a dneska jsem konečně dorazil do Transylvánie. Podle nějakých legend v tomto městě žijou upíři, takže jsem fakt zvědavý, co mě tady potká. A hlavně já se chci podívat na ten obrovský zámek, který v těchto krajích je velmi populární. No což, takže půjdeme na to, ale měl bych tady najít vlastně nějaký městečko nebo místo, kde se můžu ubytovat. Sakra! Tam je nějaký vlkodlák! Ne, sakra, musím zdrhat pryč! Ježíš, však jsem uprostřed lesa, nechci, aby mě tady sežral vlkodlák, je to jak v tom filmu, sakra, ne, tam je vlkodlák, nech mě bejt, musím teda někam přes les, tak, rychle, jo, v pohodě, tady jsou prasata, že by on radši sežral to prase než mě, tak, lidi, zdrháme, za náma je vlkodlák, musíme být tu patrní, tak, vlkodlák, kde je ten vlkodlák, počkej, už za mnou neběží, nebo? On je za mnou, ne, on je tam. Ne, jasně, tady máš prase, vem si prase. Dobrý, doufám, že mě tady vlkodák nevidí. Jsem tady za stromem, ne, sakra, on je tady. Počkat, já tady vidím nějakou vesnici. Nice, dobrý, jo, tady nějaký městečko, jo, dobrý, on si určitě nepůjde. Tady jsou lidi, ty se nepůjdeš. Dobrý, ten vlkodák mě nechal bejt. Uf, to bylo těsný, no. V pohodě, nice, já jsem to přežil. No což, tak jsem tady v Transylvánii a měl bych tady najít nějaký místo, kde bych mohl přespat, protože však nebudu tady spát v tom lese s tím vlkodlákem. Já si musím zeptat někoho, kdo tady žije, jestli mě tady nechá přes noc. Protože já tady chci vlastně někde přespat. Hele, tento barák vypadá fakt moc skvěle. Jsou tady dokonce nějaký kytičky, vypadá tady fakt jakože celkem dobře. Takže doufám, že paní nebo pan, který tady žije, tak jsou určitě hodný, tak mě tady nechají přes noc. Tak měl bych se tady zeptat, jestli mě nechají přespat. Tak, pam. Je tady někdo? Dobrý den, pane. Tak, dobrý den, já jsem tady jakože nedávno dorazil do toho městečka a potřeboval bych někde přespat, protože já nechci spát u vás s tamtím vlkodlákem. Mohl bych u vás zůstat? Jasně, můžete ke mně. Wow, to máte takovej zvláštní barák. Wow. Tak já vám ho klidně ukážu. Jo, tak počkej, co to je? To je krev? Co to je? Ne, to se jen zdá, to je moje dekorace. Dekorace, jo, tak fajn, tak ukažte, co tady máte. Já jsem vlastně slyšel, že v těchto krajích vlastně se vyskytují nějaký upíře, ale to jsou samozřejmě všechno legendy, že jo, jako oni nejsou jo, reální. Tak. Tady počkej, já jsem tady viděl nějakou kuchyň. No, tady docela dobrá kuchyň. Vařím své oběti. Tady jo, je a máte tady všude pavučino, je to jakože v pohodě? Ej, líbí se ti tato moje kuchyň? Ty krásu, je teda libová, ale vypadá fakt zvláštně, tady je všude pavučí. A proč ty máš lepku? Jsi nějaká divná paní, hele. Hele, ne, to je teďka moderní přece, moderní, to nevíš. Moderní, jo? Tak, ježiši, to, co to je, hele? To jsou jenom repliky z pucle přece, to taky nepoznáš. No, možná jo, a můžu se tam podívat? Ne, to je tajné, tam to moc smrdí. Aha, jasně. No fajn, tak jako, kde si můžu jako když tak lehnout, nebo... Ježíš, já jsem tady viděl krev. Tady. Tak to se asi nějaký divný, protože já tady nic nevidím. Ta krev zmizela. Dobrý, v pohodě, možná se mi to jenom zdá, ale ta paní je nějaká... Ježiš, ta paní je nějaká divná. A má červené oči ještě. Proč máte červené oči, paní? Já nevím. Každopádně, líbí se ti obývák? O jo, je. Je opravdu úžasný. Super je obývák. No fajn, a kde můžu přespat, nebo ukážete mi to? Že, tady je obývák druhý, tady je dokonce menší televize, jestli se ti líbí. Jo, a všude pavučina. Tady vypadá úplně jak v těch starých... No, podle těch knížek, co jsem četl o upírech, ale možná to jenom dekorace, tak pojďme. Dekorace, přesně tak. Tak jo, tady? Pojďme teda tady první. Tady zase máme... Zase pavučina lidi to, mně se to... Takový... můj pokojíček. Kde jste? Jo, tady jste, paní. Nějaký pokojíček. Co tam ten odsou? Počkej. Paní, a jak to... Ne! Tady máte lepku, je to... co to je? Ježiš, to je zase z pucle. To nepoznáš. No možná jo, ale vypadá dost realisticky. No fajn, tak a kde tady můžu přespat, paní? Třeba? Kde se tady můžu ubytovat?
Tak jako, ještě se podíváme do koupelny. Tady něco dělám. Tady si koupete, jo? No. A proč tady máte všude krev? No. Vám chutná krev, nebo... Ne. To je jenom skvrna. Já jsem se tu pořízla. Fajn, ještě ta... Dobrý. A kde můžu tady zůstat přes noc? Kde můžu spát? No. Tak jako můžeš spát úplně kde chceš. Jo, tady ještě taková ještě menší koupelna. Jo, takže, takže můžu teoreticky přespat i tady, je dokonce nějaký pokojíček, že asi pro hosty, určitě. Jo, přesně tak. Tady máš i lampičku. Tak jo, děkuju vám moc, tak já tady asi už půjdu spát, protože zítra brzo vstávám, tak jako děkuju moc, jste fakt hodná. Děkuju. Tak dobrou noc. Tak, děkuju. Hele, lidi, to bylo úplně... Však ona se chová úplně jako upír. Viděl jste ten barák, kde jsou nějaký lepky, hlavy, krev? Já mám takový podezření, že je to upír. Já jsem normálně narazil na upíra, ty krásu, doufám, že se mnou nic neudělá. No nic, každopádně to je takovej možná hodný upír, když mě tady nechal přespat, tak je tady, já se zasnu a půjdu si normálně lehnout. Jdu tě tady kousnu. Jak nemůžu usnout. A počkej. Paní, co tady děláte? Paní. No, já jsem tě chtěla jenom zkontrolovat. Zkontrolovat mě? Dobrý, já nějak se mi tady blbě spí, tak já se ještě půjdu projít. A počkej, a proč vy nespíte v noci? Však už je noc, já jsem myslel, že spíte. No, tak jako já spím jenom ve dne, že jo? A kde to spíte? Však tady je jenom pouze jedna místnost s postelema. Kde to spíte? No, já spím pěkně ve sklepě a chci spát se mnou. A víš co, jenom za like. Fajn, ale jak můžu sám sobě dát like? Jako neříkám Oničky, že bych s ní nechtěl jako spát, ale jako vypadá pěkně, ale je to upír. Říkám, že vám tomu sluší. Děkuju. No, fajn, že jo, ale jak mám dát like sám sobě, to najdeš, že jo? No, nevím. No, v pohodě, tak já se budu projít, třeba se mi zachce spát, jako čerstvý vzduch. Co to? To je ten zámek! Cože, ono to je tady obrovský. Kráso. Tak aspoň se teď budu mít na co dívat, tak se tady hezky posadím na lavičku a budu se dívat na ten zámek. To je vlastně zámek s těma upírama, no však to je to, proč jsem zrovna jel do té Transylvánie. Kočka, čus. Čus, kočko. Ty jsi magor, chlape, ty si myslíš, že umím mluvit? Ty jsi magor, magor jeden. Kočko, kam utíkáš? No jo, tak se tady budu dívat a na ten zámek. No jak bych se tam mohl dostat, však jako nikdo do toho zámku ty moc... Ty tady jako... tak sedíš a ani mě třeba nepozveš na zámek. No, já jsem myslel, že to tady jako jste už viděli hodněkrát a... Vy pořád nespíte v noci, to je... No okej, dobrý. Ty jo, ty jsi tady úplně k nakousnutí. A jo, jestli chcete, aby se zežral tady tu lednici, jo, celou, tak zanechte like. Jo, pojď sem. Ježíš, Maria mi tam kočka vyhýrala ledničku zase, sakra. Jo, mohla mě kousla. Ha, jo, dobrý, tam nějaká kočka vyžírala nic, to je moje šance, musím se schovat. Já se dostanu do toho sklepa a zjistím, co to je prostě za paní, tak? Vypadni! Hezky se tady schovám za strom. Kde jsi? Aha, ty se mnou chceš žrát na schovku! Jo! Tak, ona mě tady nesmí vidět, hlavně mě tady nesmí vidět, jinak to bude takový průšvih. Ale já vím, já jsem zjistil. Ona to je upír, ona mě chtěla kousnout, sakra, musím se schovat někam rychle, já prostě odhalím, co to má ve sklepě, já odhalím její tajemství, jo, já prostě vím, že je to upír lidi, 100% je to upír a chce prostě krev jenom, sakra, jak se mám dostat do toho, ona je tady, sakra, ne, tak musím potichu. A až tě najdu, tak tě kousnu. Ne. Tak dostáme se do jejího baráku. No a protože to není krev, to je krev. Ona je prostě upír, já jsem to věděl, lidi. Sakra. Pak si? Sakra. Dobrý, ona tady není, Kulíšku, tak to je... Kulíšku, ukaž to je šance. Se.
To je šance se dostat do sklepa. Tak dobrý, jdeme tam. Dobrý. Co tady má? Tak tady to zavřeme. Kde pak jsi? Cože, ona tady má hrob. Normálně má tady hrob. Ne. Já, tu si, jo, ona tady chyděla kočku ještě. Sakra. Ona tady fakt má hrob. Ne! Co ty tady jako děláš? Já, ne. A jsem v pytli. Ne. Že mě neskousnej. Že mě nekousnej, že? Maximálně za 10 000 lajků, jinak tě kousnu prostě hamám a bude z tebe upír. Lidi, zachraňte mě, nechci být upír, já nechci být upír. Zachraňte mě, fakt jsem teď v pytli. Dejte tam ten laňka, třeba Romče přežije.